Zastupitelé zastavili prodej jedničky. Jedním z důvodů byla i petice. Horní rybník vydal na 8 tun ryb, včetně 3 raritních kousků. Maršovice se pyšní novým stromořadím. Čítá na 60 stromů. Poslední říjnové zprávy televize Vysočina právě začínají. Pěkný podvečer. První základní škola ve Žďáře nad Sázavou se zatím firmě Eurovis prodávat nebude. Zastupitelé vyslyšeli hlasy občanů, kteří podepsali petici proti prodeji. Petice Zastavme prodej první ZŠ byla od září k dispozici v knihovně, batiskafu a jiných místech a její archy podepsalo 349 lidí. Text petice označuje město jako špatného hospodáře, který se zbavuje majetku a vyjadřuje nesouhlas s neochotou radních diskutovat prodej s občany. Ten nápad vzešel tak nějak spontánně, protože si myslíme, že prodávat budovu za 5 milionů, když její hodnota je mnohonásobně vyšší v centru města, se nám zdá takové trošku nehospodárné. Petice kritizuje také nedůvěryhodnost firmy Eurovis společnost s ručením omezeným, které měla radnice bývalou školu za 5 milionů odprodat a podobné hlasy zazněly i na zastupitelstvu. Eurovis, za který ručí společnost Domy Komplet, zde chtěl vybudovat nebytové prostory a malometrážní byty. Část budovy mělo odkoupit pekařství Řečice, které má v prostorách jídelny svůj provoz. V tuhle chvíli je potřeba s budovou něco dělat, je ve velmi špatném technickém stavu, ale určitě prodej pod tlakem firmě, která je, řekl bych, nedůvěryhodná, tak to bych nechtěl, aby jsme jako zastupitelé schválili a doporučili. Využití budovy hledá město marně již 5 let, rok a půl trvalo jednání o prodeji budovy Eurovisu a pekařství Řečice. Nikdo jiný vážný zájem neprojevil. Hlavním problémem je špatný technický stav budovy a chybějící parkovací místa. Vedení města a komise rozvoje tak bude do konce roku hledat smysluplné využití objektu, včetně prodeje. To vidím jako zmařenou šanci. Já jsem těm firmám všem věřil, protože jsem si objel některé stavby a nabízím to teď i dál zastupitelům, že sedneme do auta a objedeme některé referenční stavby, které ta firma dělala. Skutečně vyzývám všechny, kteří se v tomhle angažovali, aby přivedli nějakou více důvěryhodnou firmu, která prokáže, že má miliony prostě základního jmění a tak dál. Temperace budovy stojí až 400 tisíc korun ročně. Na rekonstrukci v řádu desítek milionů přitom nemá radnice peníze. Osudem bývalé školy, jejíž část je 400 let stará, se bude i nadále zabývat rada města. V případě, že město nenajde v dohledné době uspokojivé řešení, bude zvažovat i její demolici. Desítky dětí kontrolovaly ve středu práci rybářů. U horního rybníka ve Žďáře nad Sázavou je čekala každoroční podívaná v podobě výlovu s následnými ukázkami zajímavých ryb. 15 rybářů a 4 hodiny práce. Výsledek? Ryby putující na vánoční trh. Horní rybník s rozlohou 4,5 hektaru patří k těm největším ve správě města. Chovají se v něm tržní ryby, kterých je každoročně okolo 8 tun. Tady na tom rybníku pravidelně bývá velká ryba, větší ryba, vánoční ryba, takže tady hlavní obsádku tvoří kapr a je tady část vedlejších ryb, jsou tady nějaký trofejní tolstolubice, je tady nějaká trocha lína a nějaká trocha dravců, což je štika candát. A právě 17-letí tolstolobici o úctyhodné váze 20 kilo vzbudili mezi přihlížejícími dětmi největší zájem. Nám se líbilo ty ryby, jak tady to mrzká co se má, ty velký kapři. Pro většinu z nich je to první zkušenost, takže jsem byla ráda, že to můžeme využít a myslím si, že to pro ně bylo zajímavý dost. Ještě si o tom popovídáme. Celkem má město ve správě 11 rybníků o rozloze 35 hektarů. Všechny slouží k chovu ryb. My máme zavedený systém, že ryby prodáváme na hrázi, to znamená, že tady se ryby zváží, naloží na auto a prodají se ryby putují do sádek pana Kinského a konkrétně tyto ryby se budou prodávat ve Žďáře na Vánoce. Spravování rybníků a dokrmování ryb vyjde městskou pokladnu na 500 000 korun za rok. To vše je vyváženo asi 20 tunami ryb, které se na podzim průměrně sloví. Rekonstrukce žďárské polikliniky, která odstartovala 25. května letošního roku, je u konce. Opravou prošlo přes 80% budovy. Ve 14-denních etapách byly vyměněny rozvody vody a kanalizace, v části budovy jsou vyměněné i elektroinstalace.
Nově vznikla centrální sterilizace, angiologická ordinace a další ambulance. Vysoutěženou cenu 3 100 000 korun navýšili více práce na nových provozech a rehabilitaci o 250 000 korun. Poliklinika řeší i ohlasy občanů. Jsme pozbírali asi 180 dotazníků, které mě teďka čeká to zpracování. Bylo to samozřejmě v polovině rekonstrukce, bylo to před tím novým navigačním systémem, kde jsme se dotazovali na některé věci a předpokládám, že na konci roku proběhne druhé dotazníkové šetření, aby jsme viděli, kam jsme se posunuli. Už jenom v tom, jak jsem se díval, které věci se tam objevují, tak jsou tam docela některé zajímavé nápady, že někteří se nebáli a vpisovali vlastně, co si jim nelíbí nebo co bychom mohli změnit, že i tyhle věci bychom potom chtěli použít, pokud to půjde. Rekonstrukci završila instalace nového navigačního systému v budově i výtazích. Jednotlivá patra budovy jsou nyní barevně odlišena a lidem by tak měl výrazně usnadnit orientaci na poliklinice. Oprava polikliniky bude pokračovat. V plánu je rekonstrukce a rozšíření bufetu na 44 míst. Do budoucna se sem přesune i stravování zaměstnanců. Zahájení prací se předpokládá na jaře či v létě příštího roku. Kulturní dům v Bystřici nad Pernštejnem obsadili žáci 9. tříd. Sešli se na druhém ročníku festivalu vzdělávání. Kromě důležitých informací týkajících se volby budoucího povolání je čekaly i nejrůznější soutěže. Sál Bystřického kulturního domu zaplnili desítky deváťáků ze 7 škol z okolí. Přijeli se podívat na nabídku bystřických středních škol a firem, které studentům a učňům nabízejí stipendijní programy. Naším cílem je vlastně podpořit zdejší školy, zdejší region, aby nám děti neodcházely do světa, odkud se už nevrací, ale zůstaly zde v tomto regionu a byly přínosem potom pro naši firmu. Druhý ročník veletrhu představil nejenom zavedené firmy, ale také možnosti dvou středních škol v Bystřici, vyšší a střední odborné školy a všeobecného gymnázia. Naše škola, vyšší odborná škola a střední odborná škola Bystřice nad Pernštejnem je ve svém regionu na poměrně složitém místě, protože se nachází na okraji kraje. To znamená, veškeré naše náborové a propagační akce musí putovat až do 3 krajů, což nám i finančně trošičku stěžuje situaci. Jinak rozhodně nabízíme studium od speciálních učebních oborů přes obory plnohodnotné učební, maturitní obory, nástavbové studium až vyšší odbornou školu. Na škole studuje kolem 400 učňů a studentů, kteří nacházejí uplatnění v celé České republice. Zhruba o 100 méně žáků má Bystřické gymnázium, které nabízí 4leté a 8leté studium. Většina našich žáků dojíždí, takže to je mírnou komplikací, ale přesto jim tuto možnost rádi nabízíme. A myslím si, že vzhledem k tomu, že nejsme školou velkou, máme něco přes 300 žáků, přesto ty výstupy jsou celkem kvalitní. Nabízíme žákům jazykové certifikáty z anglického jazyka, německého jazyka, státní zkoušku v psaní na stroji. Přítomní deváťáci zažili na místě i zábavu. Na řadu přišla teorie i praxe. Síly poměřili školy i jednotlivci. Součástí toho doprovodného programu, což by mělo být takové stěžení, je i tedy ta soutěž zručnosti. Všechny ty školy by měly vybrat 5 kandidátů a mělo by se jednat o kvíz, jak vědomostní z hlediska našeho okolí, ale i z hlediska jakoby pracovní činnosti. Úspěšní soutěžící si z veletrhu odnesli ceny v podobě pracovních pomůcek, jako jsou šroubováky nebo imbus klíče a taky poháry. Úkolem každého muže je postavit dům, splodit syna a zasadit strom. V sobotu 20. října si díky Sdružení Krajina mohli nejenom muži, alespoň část tohoto úkolu splnit. V plánu bylo vysadit víc než 60 stromů podél polní cesty u Maršovic. Již po 11. v řadě vytipovali členové Sdružení Krajina lokalitu, kde by bylo potřeba vysadit nové stromy. Letos se sázelo podél polní cesty označené žlutou značkou z Maršovic na Studnice. První sázení se uskutečnilo před lety na Krátké, další v okolí Počítek a Rokytna. Snažíme se ty lokality vybírat podle toho, že když se pohybujeme krajinou a vidíme nějakou cestu polní, které by ta alej slušela a kdybychom si mysleli, že by byla ku prospěchu nejen estetickému v krajině, ale že by třeba i pomohla. Je třeba málo remízů pro zvířata nebo i třeba z pohledu ochrany půdy před erozí a podobně. Výsadba probíhá vždy v druhé polovině října, aby se stromy uchytily. Cena jednoho stromku se pohybuje kolem 200 korun. Za Maršovicemi vyrostla v sobotu 20. října alej dlouhá více než 600 metrů. Mělo by tady být stromořadí ovocných stromů, jabloně, švestky, třešně, nějaká višeň, hrušeň, sem tam jeřáb a pod to nějaké keře, takže hloch, třeba trnky,
lísku a tak. Celkově by se mělo vysázet přes 60 stromů a zhruba 15 keřů. Rozpočet akce okolo 40 tisíc. Možnost zpestřit sobotní výlet výsadbou stromů si nenechala ujít řada rodin s dětmi. Nářadí pro výsadbu dodalo Sdružení Krajina, které na akci spolupracovalo s HKO Žďárské vrchy. Tady v rámci této akce sázíme poprvé, ale jinak u nás třeba v Penštinských Janovicích jsme sázeli 41 stromků jako celou alej. Takže my se sázením máme jisté zkušenosti a vybrali jsme si třešinku a je krásně, tak já si myslím, že to je pěkný. Myslím si, že to je taková hmatatelná věc, která tady po nás zůstane a pro vlastně naše děti. A přijde nám hezky, jestli tady zasadíme ty stromy a až tady jednou budeme chodit s našimi dětmi, takže jim to budeme říkat, že jsme je tady zasadili a sklidíme nějakou tu třešeň nebo jablíčko. Sázení stromu předcházela i krátká instruktáž. Aby se stromy uchytily, je nutné vykopat jámu dostatečně velkou pro kořenový bal a zatlouct kůl. Zasypat strom zeminou tak, aby se vytvořila miska pro zalévání a na závěr stromek přivázat ke kůlu a obalit pletivem. Rok 2012 je poměrně suchý. Aby stromy neuschly, postarají se členové sdružení i o následné zalévání. Plný počet bodů vybojovala v rámci 11. kola fotbalové divize Novoměstská Vrchovina. Soupeřem jí byl celek z chvostu tabulky brněnský Dosta Bystrc. Fotbalisté Vrchoviny potřebovali o víkendu navázat na předchozí vítěznou sérii, přerušenou potom dílčími neúspěchy. Utkání navštívila i naše kamera. Pomocí k tomu mělo domácí prostředí a podpora 300 příznivců proti mužstvu Bystrce, dříve vždy týmu popředí tabulky, který se ale letos potácí po nepřesvědčivých výkonech v pozadí. Velká herní převaha Vrchoviny byla zúručena už v 30. minutě, když přesný centr Chmelíčka usměrnil do branky hlavou Lukáš Smetana. Byl tam trestný kop z levé strany, Radim Chmelíček se vzal na starosti a byl jsem docela těsně bráněný jedním z hráčů, ale dokázal jsem si od něj odpoutat a už tam přišel ten balon na hlavu a stačil jen trefit. Další střelecké slovo dostal brzy po zahájení druhé půle Zedníček, který však nařízenou penaltu dal vedle. Vše však později napravil uklidňujícím gólem v 76. minutě hry. Plný bodový zisk vrátil Vrchovinu do popředí tabulky hned za vedoucí Líšeň a druhou Třebíč. My jsme si byli vědomi důležitosti zápasu, vzhledem k tomu, že jsme teď třikrát nevyhráli a i vzhledem k tomu, že teď máme v závěru těžší los, protože hrajeme doma podle mě s nejlepším týmem na Pajedlama a třikrát venku, takže jsme považovali nutnost dneska si 3 bodů a myslím si, že to bylo trošku znát v tom prvním poločase, kdy jsme byli takový nervózní a udělali jsme tam spoustu nevnucených chyb, paradoxně po vedoucí brance a první půli nebo druhou půli, myslím si, že jsme se zvedli a že ty poctivé a dobré hry směrem dozadu jsme přidali kvalitu dopředu a mohli jsme to utkání dřív rozhodnout, kdyby jsme byli přesnější v tom zakončení. Žďár o tomto víkendu ve 12. kole Moravské ligy je pod vedením nového kouče Josefa Vanka, který nahradil odstoupivšího Nedvěda, opět prohrál, tentokrát v Hlučíně. Bystřice v neděli dovezla zlaté body z hřiště posledního Vracova. To jim zajistilo posun na 12. příčku divizní tabulky. Nohejbal ve Žďáře už svou tradici i místo nejen na Vysočině, ale i v celém Česku má. Proto nepřekvapilo ani přidělené pořadatelství mistrovství republiky v singlu mužů v domácí hale. Jsem rád, že právě Žďár je po mládežnických akcích, kdy organizuje mistrovství republiky mládežnických kategorií, tak po, myslím si, že hodně dlouhé době je to i kategorie mužů, ta elitní, kdy se Žďár nad Sázovou a jeho nohejbalový oddíl ujal této organizace. Jsem i rád, že náš jeden z nejlepších singlistů, kterým je hráč tohoto oddílu Karel Hron, bude mít domácí prostředí pro to, aby se dobře připravil a popral se o reprezentační dres, protože letošní mistrovství světa pořádáme v České republice. Adeptů na titul se do Žďáru sílo 32 a začalo se v 8 čtyřčlenných skupinách. Pozornost byla upřena především na žďárského Karla Hrona. Ten prokázal dobrou připravenost, zvládl skupinu i semifinále a nakonec i finálový souboj s bombardiákem Pavlem Kopem z Modřic. Jeho souboje o titul sledovalo i zcela zaplněné hlediště. Já jsem vzal trošičku strach z toho domácího prostředí, ale nakonec vlastně diváci mi pomohli, bylo to fantastický. Tady obhajovat a hrát doma. Věřil jsem, že na tom velkým kurtu má daleko větší šanci než na tom menším a nakonec se to potvrdilo, takže jsem tomu samozřejmě rád.
V nedělním parádním duelu proti hodonínským drtičům padlo celkem 11 gólů. Žďárští hokejisté přesto z bodového rozdělení vyšli na prázdno. Zápas skončil 4-7. První třetina byla také herně vyrovnaná a bezbranková. Góly začaly padat až ve střední části hry. Hosté se představili v nejlepším světle a třikrát v tomto čase vedli. Domácí však vždy stačili i jejich jednobrankové vedení vyrovnat, takže do kabin odcházeli oba soupeři s nerozhodným stavem 3-3. Úvod závěrečné třetiny přinesl Žďáru poprvé v zápase vedení 4-3. Hodoníňané potom výrazně přitvrdili, stejnou mincí opláceli i domácí a při četných následných vyloučeních se potom teprve ukázala síla lídra druhé ligy. Bylo to v proměňování přesilovech, který hosté zužitkovali celkem 5. Obrátili nejprve na 5-4 a pak dokázali dokonce ještě zvýšit na 7-4 a odvést na Moravu další výhru. Já si myslím, že se to divákům asi muselo líbit ten zápas, bylo to nahoru dolů. Se šťastným koncem pro hostující manšaft. Myslím si, že rozhodlo to, že jsme neproměnili přesilovku 4-3 a na jim zastavu 5-4, když jsme prohrávali, tak jsme měli proměnit. Místo toho jsme dostali další gól a už jsme to nedokázali, už jsme na to neměli síly srovnat to. Žďár hrají výborně dobře první třetiny doma, takže jsem upozorňoval na to, aby nás nějak neodskočil, co se nám povedlo. A tu třetí třetinu, už jsme tam nějak, i když jsme dostali první gól, jsme prohrávali, ale trošku jsem to přeházel, trošku se to stáhlo, ta sestava. Myslím si, že rozhodli přesilovky a zaslouženě jsme vyhráli. Ve středu 17. října zaplnili tělocvičnu žďárské 5. základní školy 200 dětí nejrůznějšího věku. Pod taktovkou regionálního centra sportu pro všechny se zde uskutečnil už 5. ročník okresního kola čtyřboje. Žáci z 9 základních škol celého okresu soutěžili ve 4 věkových kategoriích. 106 dívek a 94 chlapců od 1. do 9. třídy se utkalo o postup do krajského kola, které se uskuteční 24. listopadu v Havlíčkově Brodě. Disciplíny zimního čtyřboje jsou pro všechny věkové kategorie stejné. Jedná se o zimní čtyřboj, je to vlastně soutěž jednotlivců ve skoku do dálky, hod medicimbalem, ve šplhu a ve slalomu. Z každé kategorie postoupili do posledního krajského kola 4 děvčata a 4 chlapci plus 5. náhradník. První 3 v každé kategorii dostali diplom a malý dárek. Letošní ročník se těšil zatím největšímu zájmu žáků a potvrdili jejich dobrou formu. Ti, co tady jsou, tak jsou šikovní, protože vyhráli školní kolo. My pravidelně pořádáme na podzim školní kolo v této soutěži a tito žáci skončí na prvním místě, takže získají nominaci sem. Tam je pár špiček, které prostě ti kluci dělají všechno, nebo ta děvčata, ale ty malí špunti, až se divím, že jako pořád sedí u počítačů, ale přitom jsou ještě. Teď jsem měřil šplch a oni vylezou za takový mrňousek, za 8 vteřin vyleze po tyči 5 metrů. Oproti stále populárním sportům, jako je fotbal či hokej, je zimní čtyřboj a podobná utkání šancí i pro děti, které do žádného oddílu nechodí. Zde si mohou bez vysokých nároků na peníze a vybavení vybít přebytečnou energii. Zprávy už za chvíli vystřídá Slovíčko. Dnes s hostem Katky Omesové, ředitelkou Novoměstské nemocnice Věrou Palečkovou. Já vám přeji příjemný zbytek dne a těším se brzy na viděnou.